Slyšíte to? Dav si volá Eddieho. Když k němu přidáte Alexe, Wolfa a Davida, máte tu kompletní složení kapely Van Halen. Ta se postará o náplň dalšího speciálního dílu série Guitar Hero, kde kromě nich zazní songy od Queenu, Blink, Foo Fighters a spoustu dalších. Společně s tím se můžete těšit na rozšířený režim kariéry, který vám po dokončení jednotlivých částí určitě odhalí něco z zákulisí kapely, případně samotné tvorby hry. Podobně jako v případě předchozích Aerosmith se rovněž dočkáte odpovídajícího vzhledu všech členů a chybět nebudou ani speciální, než kvůli proslulé postoje a pohyby. Jediné, co může všem rockerům kazit náladu, je fakt, že hra vyjde v Evropě a začátkem příštího roku. Z koncertu ale rychle přejdeme do trochu jiné arény, kde si už brousí zuby nový ročník hokejové série od 2K. Pravda, na konzolích drží prvenství konkurenční série EA Sports. Zatracovat ale hokej skáčkem uprostřed by byla velká škoda. Sezóna 2010 v podání vývojářů z Visual Concept přinese vylepšenou grafiku a inteligenci hráčů. Neměly by se tedy opakovat nedostatky z předchozích let, kdy s vámi spolupracovala jen polovina týmu a celkový dojem byl kvůli tomu ne zrovna přesvědčivý. Autoři rovněž slibují upravené ovládání a reálnější kontrolu nad pukem, díky čemuž budete moci skrze ovladače všech současných konzolí vyvádět na ledě všemožné finesy. A eskamotorské triky bude možné rovněž provádět v chystaném leteckém simulátoru EL2 Šturmovik Birds of Prey, kterého bychom se měli dočkat už koncem letošního roku. Na Xbox Live se v minulém měsíci objevilo demo, proto už někteří z vás vědí, že i na konzolích zůstane Šturmovik Šturmovikem. Chystat se tedy můžete na tuhé boje nad Berlínem, Stalingradem, Sicílií a zcela samozřejmě i nad Británií, kde se v době druhé světové války strhla ta největší vzdušná bitva historie. Vedle singleplayerové kampaně se samozřejmě počítá i s multiplayerem, který prezentuje video na pozadí. A co je vůbec nejlepší? Hra nebude určena jen vysloveným nadšencům. Díky širokému záběru nastavení obtížnosti letového modelu se nakonec za pomyslný knipl budou moci posadit i občasní piloti, lačnící spíše po akci. Na druhou stranu ale chápeme, že pojem akce sebou přináší spíše klasickou střílečku, a tak možná budete rádi za informace o chystané kompilaci všech dosud vydaných Metroid Prime her. Lidé z Nintendo se spíše než pro čtvrtý díl rozhodli oprášit začátek série. Z GameCube převedou na Wii první dvě dostaveníčka a aby bylo všechno kompletní, do krabice ještě přidají díl Corruption, který už pro Wii vyšel. Jak už asi rozumíte, poslední jmenovaný kousek nedozná žádný změn. Zbylé dva díly se však dočkají vylepšeného ovládání s podporou Wiimotu, dále si je budete moci zahrát širokouhlem zobrazení a snad se dočkáme také zrychlení všech nahrávacích časů. Ruku v ruce s tím půjde i grafika, od které ale raději žádnou revoluci nečekejte. Za to od pokračování Army of Two ji klidně čekejte. Tahle hra má zkrátka vysoké ambice a po úspěchu debutového dílu bylo jen otázkou času, než se vývojáři pochlubí další prací. Stalo se tak skrze anonymní ohlášení u začátkem letošního roku a dosud víme pouze to, že se naši dva hrdinové mrknou v kooperačním režimu do Šanghaje. Tam se na ně vyrojí banda z Losinu a zlobce, ale ještě než se tak koncem letošního roku stane, vzali si Salem a Ryos malou dovolenou. Jak s ní naložili, už vidíte tohle vtipném videu, jen doufáme, že nás do redakce nepřijde v podobném duchu navštívit třeba takový Kratos. No a po zcela nové a svěží záležitosti si musíme také trochu zavzpomínat. Povést by se nám to mohlo se hrou Persona, která ve své původní verzi vyšla už před více než 10 lety na PlayStationu a nyní se chystá pro PSP. Jedná se o první díl stejnojmenné RPG série z Japonska, která se točí kolem skupiny mladých lidí, kteří bojují s ohavnými démony. Jelikož se z technických důvodů nemůže jednat o čistokrevný port, v rámci remakeové služby slibují vývojáři ze společnosti Atlus mnohá vylepšení. Co je zřejmě nejpodstatnější, od základu byl přehodnocen systém souboje a dojde tedy na úpravu ve výpočtu síly jednotlivých útoků. Těšit se můžeme také na kvalitnější grafiku a zcela nové lokace, příšery, předměty a další zástup věcí, které dělají z japonských RPG to, čím jsou. Pokud se vám tedy práší na PSP, možná už letos na podzim opět nabijete baterku. To druhá strana handheldového světa, tedy Nintendo DS, je na tom s přísunem her lépe a další zajímavou vlaštovkou je pokračování soudní hry Ace Attorney. V nejnovějším dílu se budete moci vžít do role soudce Milese Edgeworta a podívat se tak na soudní proces z druhé strany, než bylo v předchozích hrách zvykem. Pojí se s tím také zaměření na postavu zmíněného soudce pěkně od začátku jeho kariéry, abychom pochopili celou transformaci v tohohle nesmlouvavého a krutě přísného prosazovatele zákona. K dispozici bude spoustu postupů a mechanismů, kterými budete moci uhánět obžalované k doznání. Nicméně i přesto by nový Ace Attorney neměl vypadnout ze zaběhnutého designu.
Být pak všechno v pořádku, mohli bychom vás navnadit ještě na konec letoška. Podle nejnovějších informací ale u nás hra vyjde až v únoru příštího roku. Snad vám tedy jako adekvátní kompenzace postačily záběry přímo ze hry. Nebo ne? Podobně na váškách možná budete z tohohle videa, které se vylouplo u příležitosti blížícího se vydání 6. Tekena. Jako v předchozích měsících můžete vidět představení jedné z hratelných postav, nyní boxera Stevieho Foxe. Ten si to bude za pomoci pekelně těžkých komp rozdávat celou řadou soupeřů ve stylu, který se od prvního dílu téhle dlouhověké série prakticky nemění. Čekat vás bude pěkná grafika, svěžný soundtrack a nekonečné hodiny zábavy, samozřejmě umocněné multiplayerem. Co je také již v tuto chvíli jasné, abyste si vůbec mohli prdnout proti těm nejlepším, budete muset sáhnout po arkádovém ovladači, který najdete ve speciálním balení přímo se hrou. A protože nás tak nějak stále hlodá svědomí, že jsme ukřivdili PSPčku, víte, že již brzy vyjde Little Big Planet? Když už ne Persona, tak Sackboy zcela určitě přinutí spustit tuhle krabičku od Sony a vrhnout se do hraní. Stejně jako na PS3 vás čeká spousta legračních úrovní, případně možnost vytvářet si své vlastní. Jak potvrdili vývojáři, fakt, že se Little Big Planet ocitne na handheldu, mu neubere žádné přednosti a autoři dokonce přemýšlí nad tím, že by nějakým způsobem obě verze provázali. Jestli tomu tak skutečně bude, se dozvíme už koncem tohoto roku. No a jsme na úplném konci. Stejně jako jsme novinky začali, tak je i skončíme. Tenhle fešák, to je Johnny Cash a u příležitosti vydání 5. dílu Guitar Hero vám zaspívá jednu hezkou písničku.